A moje maminka plakala. Ona to nedokáže ani vyslovit, slovo prostituce. Celý můj život směroval k tomu, že budu se pohybovat v takovýhle nějaký sféře, co se týče sociálních služeb. Protože sexuální práce je sociální služba. Sexualita je nejsilnější energie v našem těle. Tak se dějou nevědomí věci na podprahový úrovni v tvým těle. Já ti doporučím knihy a tak dále. A já to budu nějak jiný Kasanova, když přijdem domů po tomto podcastě. Jinými slovy, profesionál řídí session, to setkání, když to prostituce je o tom, že si svobodně žena poskytuje tělo většinou ze sociálně motivovaných důvodů. Když budeš masturbovat u porna, masturbuješ a držíš se za srdce a budeš takhle používat, hlavně budeš mít aktivní to břicho. Práve počúvaš podcast To nemyslíš vážne. Tento podcast ti prináša Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku. Čaute, ahojte, moje meno je Bekim a vy práve počúvate podcast To nemyslíš vážne. Ono to vzniklo hlavne kvôli tomu, tento názov, že častokrát, keď niečo poviem, tak mi ľudia na to odpovedajú, to nemyslíš vážne. No a raz som povedal, že mala by byť na Slovensku taká sexuálna asistencia pre vozičkárov alebo pre zdravotne znevýhodnené osoby, aby mali nejakú tú možnosť sa spoznať, tieto veci poriešiť, čo sa týka sexuálnej stránky. No a keď som to povedal, tak ľudia mi písali normálne do mailu, že to akože nemyslíš vážne. A na základe tohto som si pozval hostia, hostku, ktorá má tri mená. Vladana Kristina Augsten. Dobre som povedal? To je môj takovej pseudo. Ja som inak Vladana Augstenová. Vladana Augstenová. A prečo Kristina? No, to má už hluboký příběh. Desetiletou historii, když jsem vstoupila do sex businessu, tak kdysi dávno jsem tancovala a měla jsem jméno Kristýna. Mm-hmm. A pak jsem to po x letech, když jsem se dostala do nočního klubu, kde jsem začala teda provozovat sexuální práci, ano, tak jsem si to najednou změnila na Kristina a znamená to Ježíši Kriste. Na ty to vidíš, co se tady děje. To je jaké dobré. No, to je všechno. A to má dosť hĺbku. Všechno má smysl. Aha. Lebo ja som iba, že Bekim Aziri. Není som žiadne tretie meno. Mm-hmm. Ale možno, keby som vstúpil do takéhoto biznisu, by ma to napadlo. Ale asi nie. Aké to je, keď vstúpi človek do takéhoto biznisu? Úžasný. Naozaj? Ja viem, že to pro niektorí lidi šílený, ale ja som sa tam probudila, probrala, proléčila, zahojila. Hlavne probrala. Ja to akože vôbec neodsudzujem, podľa mňa každý robí to, čo chce robiť, si myslím, ale mňa by zaujímalo, čo na to hovorilo tvoje okolie. Ja som sa s tým moc netajila, pretože za začátku som teda nemiela prostor sa o tom otevřeně baviť, ale ono sa stalo to, že ja som chodila povinne na testy z klubu do Rozkoše bez rizika, to je organizace, ktorá sa venuje lidem, ktorí pracujú se biznisu, nebo pracovali, anebo řeší nejaký stigma, kde si cosi. A tam som začala hrať divadlo, byla som oslovená, abych hrála divadlo a principálka Hana Malinová, zakladatelka této organizace, mi napsala hru na tělo o prostituci. A já jsem vyhrála potom jednu cenu za herecký výkon v jednom mezinárodním festivalu a začali se zajímat novináři a já jsem měla takovou vizi a přetlak, že nemůžu lhát o tom, co prožívám, že to řeknu, na co se mě ptají. Takže jsem to řekla a tak se to moje rodina dozvěděla částečně ode mě, protože já jsem jim řekla, že oni věděli, že pracuji s tělem, že jsem byla bodywork a masérka tantrická, ale nevěděli, že poskytují pohlavní a orální styk třeba. Jo, to už je taková tam známka teda sex businessu, úplně sex businessu. A řekla jsem to svojí dceři, ta řekla, že jsem hustá, ta s ním byla úplně v pohodě. A mojí sestře jedný, ta taky s ním byla v pohodě. A moje maminka plakala, když se to dozvěděla potom o známých, že se mnou viděli někde nějaký rozhovor nebo v novinách. A řekla, proč, ona to nedokáže ani vyslovit slovo prostituce, vůbec, do dneška. Ani nějak jinak to nenahradí? Ne, já nevím. Ne. Ještě nějak, musíš o tom mluvit, musíš říkat, že jsi to, když to nejsi. Aha, jasné. Ale to byl dlouhodobý proces a dneska už jsou s tím celá rodina v pohodě, protože já jsem se úplně vyprofilovala na úplně jinou úroveň odborné práce a už mám ten nadhled, humor, všechno, už je tam ta lehkost, takže už je to úplně jiný. Člověk do každého, do něčeho, čo vnese humor, tak to jde tak všetko lehčie, si myslím. A mála si někdy problémy, že došel nějaký člověk, který byl, že nesympatický, alebo nějaký blbec. Myslíš klienta? Ano, a robil prostě nějaké problémy. Určitě, protože já jsem se vyvíjela tou prací, ale já jsem od začátku už tam vstoupila, mě bylo 40 let, já jsem si to dala původně za trest, teda to nebylo jako jen tak, jo, že to nebylo úplně dobrovolné. Takže nebyla jsi mladá 18-ročná děvčina. Ne, to bylo před 10 lety a já jsem hlavně byla
sociálně motivovaná teda začít prostituovat, protože jsem půjčila svýmu obchodnímu partnerovi peníze a bývalému příteli a on mi je nevrátil. Já jsem se dostala se svojí firmou, naší firmou, do velkých dluhů během roka půl na 1 600 000 a měla jsem přijít o svůj byt. A já jsem scháněla brigádu a ze dne na den jsem se rozhodla, když jsem na mě furt vyskakovaly všude erotické služby, že se vrátím k tanci, kterýmu jsem dřív jako rozvedená mamina samoživitelka se věnovala. A najednou tam prostě přišlo to vnuknutí, že já jsem teda byla v hrozném stavu, takže jsem se rozhodovala, že buď smrt, anebo teda nějaký poslání jsem si přála, aby mi přišlo. A měla jsem rok úplně nejhorší život, nebo nejhorší rok chvíle, ano, aha, v mém životě. Nehledě na to, že naše firma byla o tom, že jsme pomáhali lidem, kteří měli dluhy a zachraňovali jsme je, aby nepřicházeli o majetek, takže já už jsem to sociální v sobě měla, cítění. A ono to vlastně vzniklo opravdu všechno tak, jak mělo. Takže já jsem se rozhodla, že teda budu poskytovat sexuální služby. Musím to říkat zjednodušeně, protože máme málo času. A tam jsem se hned probrala a zjistila jsem okamžitě, že to nezůstanu jenom tady u toho, že nejsem pravá sexuální pracovnice, že já už jsem tam měla vnímala, kdo tam pracuje, jaký klienti tam chodí, koho se to týká. A byla jsem takový pozorovatel a jsem do dneška, v tom klubu jsem pracovala 4 roky, potom jsem tam dál pokračovala už bez toho pohlavního orálního styku jako odbornice přes práci s tělem a pomáhala jsem klientům. Nicméně ta, jak jsem říkala, ta služba pomáhání lidem, co měli dluhy, už předzvěstovala, anebo celý můj život se směroval k tomu, že budu se pohybovat v takovýhle nějaký sféře, co se týče sociálních služeb. Protože sexuální práce je sociální služba. No a už keď sme pri tomto, že sexuálna práca je sociálna služba, tak mňa strašne zaujíma, ako si z tejto práce, čo si robila, presedlala na to, že si začala robiť sexuálnu asistentku zdravotne s nevýhodneným ľuďom. No to ja som si čítal na tvojej stránke, ty tam máš napísané, že tantra a bodywork, sexologická poradkyňa a tieto veci, ale ako človek dokáže, alebo ako ho napadne robiť prácu, lebo podľa mňa málo ľudí myslí na to, že aj človek s handicapom myslí na sex a mne sa strašne páči to prepojenie, že ťa to vôbec napadlo a že sa tomu venuješ a že dokonca aj školíš nejakých ľudí. No to byl práve celý ten 10-letý úžasný proces, jo? Takže ja som sa proste objevila najednou v nočním klubu a začala som poskytovať sexuálne služby. Do toho som okamžite do 3 měsíců, jak som měla první peníze, si začala hneď platiť kurzy tantrický a věděla som, že nechci zůstat u jednoduchý prostituce, ale že mě ta tantra zajímá, že má daleko větší přesah, protože jsem četla nějaký knížky a v tom klubu byla i žádána. Takže já jsem na prvním semináři hned věděla, peníze jsem dávala na dluhy a na vzdělání. Jsem věděla, že budu dělat, že se budu zajímat celkově o sexuální práci. A prostituce mě zajímala, protože jsem si četla knížky, historii, všechno a najednou mě to úplně vcuclo, pohltilo a já jsem měla obrovský vize, motivaci, protože jsem viděla, kolik to dělá úžasných žen, které jsou pečovatelkami, matkami, novinářka, opěrní pěvkyně, spousta takových různých oborů ty holky a přitom byly takovýhle, že poskytovali tady tu práci. A já jsem se teda zkrátka měsíc, já jsem neustále byla zavřená v tom klubu a neustále jsem se vzdělávala. Každý měsíc jsem měla na nějaký školení. Dobře, tam baví, tam tancovali a ty jsi tam čítala knížku? Ne úplně takhle, to bychom tady ztratili čas, jo, ale ty knížky jsem tam skutečně četla, když byl čas a nebyli klienti. To je na další téma, jo. Bych ti popisovala, jaká sranda tam byla. Ale jak jsem se k tomu dostala? Zkrátka, v roce 2011 jsem začala, v květnu 2012 jsem přesídlila do nejlepšího klubu v Praze, který byl skutečně teda na vysoký úrovni, nejvyšší úrovni, systému to, že my jsme tam neseděli v podvazcích na baru a někoho jsme balili a sváděli. Tam byl systém, jako že seš v zábavném klubu, normálně krásný klub, kde byli lidi, manažeři, kteří nás párovali s klientama, kterým jsme se líbili a oni se líbili nám. A nebylo to násilnický, nebylo to lascivní, mělo to úroveň. Výjimečná atmosféra.
A tam já jsem postupně teda začala dělat tu tantru, protože jsem jezdila na ty semináře, takže jsem to vnášela přes tu sexuální práci, jsem začala dělat jenom tantrickou práci bez sexu, bez pohlavního styku. A do toho jsem si dělala výcvik sexologická práce s tělem, což je obor z Univerzity lidský sexuality, jediný na světě z Kalifornie, který se v roce 2012 ten výcvik pořádal tady v Praze. Já jsem byla mezi prvníma studentama. Dvousemestrový výcvik, úžasný, který se zabývá skutečně léčením traumat na těle, typu vaginální mapování, anální mapování, terapie. Mapování? Ano, anální mapování. Jako, to je terapie. Jo, to je samozřejmě to je, jsou tam nástroje různý, myslím jako dotykový nástroje a příprava toho klienta na to, protože my v těle, vy muži máte veškerou kroniku svého života, včetně traumat, bolestí, stresu, radosti, potěšení a hlavně bloků máte v anální oblasti, v nervovém systému, v těch svalech. Co jsou vevnitř? Ano. A my ženy to máme ve vagínách. Takže to mapování je hluboká terapie. Takže keď baba při sexe s chlapom mu píchne prst do análu, tak to ona vlastně mu chce pomoct. Vůbec ne, protože právě přesně takhle statement to znásilňování a vnikání někam takovýmhle stylem je přesně to, co nás traumatizuje. Takže já dělám většina úplně... většina lidí má z toho trauma, no že samozřejmě, rozpráva, že samozřejmě, píchne ti okurku do zadnice. No samozřejmě, to vůbec nepřichází v úvahu, to se dělá úplně jinak. Jo? Je to jako gynekolog, jako kdyby gynekolog násilím vlítnul do vagíny a začal se jí tam nějakým nevědomým bezcitným způsobem šťourat a říkal, že to je odborná práce. Zase, kdybych ti to tady popisovala, to je na díl, já jsem ti to říkala, tak jsme tady jenom na vaginálním a análním mapování. Ale ptal ses mě na to, abych ti na to odpověděla, tak jsem se dostala k asistenci. A tady s tím výcvikem, já jsem definitivně přestala poskytovat sexuální, pohlavní a orální styk, protože jsem věděla, že penetrace je naprosto zásadní, neskutečná věc vstupu do druhého těla a velice ovlivňuje náš život. Okamžitě tam vzniká podprahová manipulace mezi charakterama dvou lidí. Takže když si s někým zasouložíš, tak to není tak jako, že chachachichy, ale na 7 let seš propletený s tím člověkem a řešíš s ním nějaký záležitosti. To prostě má, ozaj, tam... má to ano. Aj, takisto to má aj chlap a takisto to má aj žena? No samozřejmě, protože sexualita je nejsilnější energie v našem těle a my ji podceňujeme, nemáme informace, neumíme si vůbec představit, jaká síla je v sexuální energii a v momentě, kdy s ní zacházíš mechanicky, naprosto jako bez respektu, tak se dějou nevědomí věci na podprahový úrovni v tvým těle, který s tebou manipulujou. Proto jsou mezi lidma různý neschody a tak dále, nebo se opouštějí po roce, protože jsou vyhořelí, neumí zacházet, nerozumí si a tak dále. Je to jenom proto, že neumíme odhadnout a nevíme ty věci. A to je zase taky úplně jiný téma. Zkrátka jsem neustále pokračovala, že jsem spolupracovala s Rozkoší bez rizika, tou organizací, která teda se věnuje lidem, kteří pracují v sex businessu. Tam hraju do dneška divadlo. Stala jsem se členkou statutárního statutárního členského výboru, kde jsem místopředsedkyní. Do toho jsem chodila pravidelně na různé konference, včetně násilí na ženách pracujících v sex businessu a tam jsem na jedné té konferenci v roce 2013 poprvé zaslyšela od německé výpravy přednášejících sociálních pracovnic, že existuje sexuální asistence pro znevýhodněný lidi, tenkrát se tomu říkalo handicapovaný. A já jsem okamžitě cítila, že pro můj obor, jako sexologická práce s tělem, to léčení dotykem, nebo tantrická masáž, nebo sexuální práce jiných mých kolegyň a tak dále, zkrátka o sexualitě, že to bude naprosto jedinečná příležitost v České republice otevřít tento obor a nebo vůbec prosvět, že to je naprosto osvětový a revoluční, protože lidi přes tím, že máme už schopnost se starat o znevýhodněný lidi, pomáháme vozíčkářům, děláme osvětu, jak se k ním chovat, jak přizpůsobit bydlení, žití a tak dále. Takže pomáháním v jejich sexualitě bude naprosto revoluční proto, aby pochopili, že je důležitý i sex business pro v uvozovkách zdraví lidi, protože bez práce se sexualitou by lidi těžce srovnávali svůj život nebo dávali dohromady svůj život jenom přes nějakého vědce, sexuologa nebo doktora. Je logický, že když jsme se ze sexu narodili, pocházíme ze sexuální energie,
tak je logický, že když se někdo věnuje sexuální práci, tak je to nejpřirozenější služba, která může existovat. Proto se říká, že sexuální práce nebo prostituce je nejstarší řemeslo na světě, protože my jsme se ze sexuality narodili. Tím pádem čím víc bude odborníků na práci s tělem, na sexualitu, o sexualitě, všechno o sexu, nebo budeme vědět, to má spojitost potom samozřejmě vepře. Když máme zdravou sexualitu, tak máme zdravý vztahy. Je to pravda, že pár, ktorý nemá spolu sex, že proste nejak im to neklape v sexe, tak ono to väčšinou skončí, že? To môže byť spousta dôvodu. Skrátka od sexu sa všechno odvíjí. No dobré, a ty si myslíš, že ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom handicapovaní, lebo dajme tomu, sú vozičkári, ktorí necítia nohy. Ja našťastie to cítim, takže mne slúži aj vercajch, ale sú ľudia, ktorí necítia nohy a že myslíš, že im tá sexualita prospieva nejak? Alebo chýba im? Lebo mňa sa to častokrát ľudia pýtajú, že dobre, ale čo tebe chýba, keď... Alebo čo im chýba, keď necíti nohy, necíti odprs nič? Že jak mu môže chýbať sex, keď jemu sa ani nepostaví? Mimo iné, že delám vaginálne anální mapování, tak mapujú človeka, ktorý má určitou nevýhodu už v pohyblivosti rukou, nebo nemá ztráta erekce pri úrazu, anebo vôbec cokoliv. Jo, protože sexuálně, ty ji cítíš, ale kdyby si ji necítil, nebo takhle, kdyby si neměl erekci a neměl pohyblivý nohy a byl si třeba úplně nepohyblivej, tak by si uvědomoval, že pořád máš sexuální energii v těle. To znamená, každý člověk, včetně mentálně silně postižených lidí, znevýhodněných, cítí sexuální energii, protože ta se nedá totiž vypnout. No, to si myslím a já. A já jsem se stretl s jedným vozičkarem a s viacerými, které mi tvrdili, že oni po úraze ztratili chuť na sex. Libido. Ano. Ale ne touhu. Aha. A ako to libido naštartovať, aby zase to... Je to vec, ktorej by si vedela im pomôcť? No, samozrejme, to dělám. No, tak toto vidíš, hneď budú rádi. To dělám. A dělám to díky tomu, že mám takovouhle desetiletou praxi od poskytování pohlavního styku. Protože ja potom, co jsem skončila s poskytováním penetračního sezení, což znamená průnik do mýho těla, ať jazykem, nebo penisem, nebo rukou, čímkoliv, tak jsem si dala čtyřletej celibát. Vůbec nic. To naozaj? Ano, a takhle jsem pracovala, takhle jsem dokonce začala i chodit s mým přítelem i nynějším. Rok a půl jsme spolu jenom kamarádili a já jsem mu řekla, že jsem v celibátu, že má smůlu. A vydržel? Ano, vydržel. Tomu se hovorí přátel. Jo, to je. On je dobrý. A ten čtyřletej, říká se tomu brahmačarija. Ano, já vím, toto slovo je strašně brahmačarija znamená, že vnímáš svoji sexualitu, pracuješ se svojí sexuální energií, masturbuješ, ale nenecháš se nikým penetrovat. Nepropojuješ se s nikým na hlubší úrovni. Rozumím, takže ty jakože si sa mohla uspokojovat, ale nikdo do teba nemohl vnímat. No samozřejmě, protože je nesmysl blokovat svoji sexualitu tím, že ji odmítáš. To je životodárná síla, není možný odmítat sexuální energii. Já si toto isté myslím. A že je podle mě aj nezdravé, keď chlap ani nemá sex s nikým a prostě ještě ani nemasturbuje. Pokud se sám proto rozhodne, že nechce sexovat, tak je to v pořádku. Aha. Pokud je do toho nucený, to znamená, že nemá partnerku a není fyzicky ani mentálně připravený na to a prožívá to jako trauma anebo bolest, že nemá partnera, tak dochází k frustraci v tom těle. Ale pokud si na to připravený a rozhodnutý, jako když se stáváš vegetariánem anebo se čehokoliv zbavuješ, třeba pití alkoholu, tak je to úplně stejný proces. Odvykání a abstinenční příznaky, všechno je úplně stejný. Akorát ty seš rozhodnutý, protože když máš celibát, nebo to znamená nepenetruješ nikým, tak je to teďko docela i normální, v tantře se to hodně učí, se zkrátka čistíš, nepropojuješ se s druhou energií, čistíš se, jako když si někdo dává detox těla. Já jsem ještě na takéto detox asi ještě není připravený, ale možno raz budem, ale to asi až na smrtelé posteli. Dobré, a teda, keď si tě zavolá, dajme tomu nějaký vozičkár, alebo nějaká vozičkárka, alebo někdo handicapovaný, hoci jako jinak, tak oni čo po tebe chcou? Je to co člověk, to je originál. Dneska už ty lidi ví, já toto mám i napsaný, že když mě zkontaktují, tak se mě ptají jednak, jestli to vůbec ještě poskytuju. A já tam mám napsáno, anebo pracuju s lidma, který mají nějaký připravený záměr. Hlubší záměr.
který chtějí pomoc. Nepracuju s lidma, který chtějí se mnou strávit čas jenom proto, že si kupují moje tělo anebo to, že se jim líbím. Jo, že na úkor z mý energie, že bych jim měla já posloužit jenom proto, že si zaplatili sezení. Ne. Já jsem průvodce toho sezení, já tam určuju hranice a pravidla, ale ten člověk přichází s nějakou motivací. Takže se ho zeptám, co pro vás můžu udělat? Co vás trápí? S čím vám můžu pomoct? Kam vás můžu provést? Co můžeme společně udělat? A když mi někdo zavolá a řekne, já jsem vás viděl v televizi a vy se mi tak strašně moc líbíte, já bych chtěl intimní masáž, nebo mohla byste mi ho vyhonit, tak to už dávno přestali říkat, to už přišli na to z mých energií. To normálně to... zavolali, že ahoj, že viděl jsem. Dřív to třeba občas pár lidí zkusilo. Teď jsem zrovna nedávno odmítla jednoho pána, který mě taky oslovil, mladý kluk, a na konci říkal, no a honíte ho? A já říkám, já nikoho nevyhoňuju. Ale jestli chcete léčivou intimní masáž, abych vás naučila dýchat, jak můžete prožívat orgazmy bez ejakulace, to znamená bez ztráty energie, tak můžete přijít. Ono reálně se dá prežít orgazmus i bez toho, aby vyprskol hasič? Ano, ano. Tak já ti to teďko řeknu, jak to je. Ano. V naší společnosti konzumní se učí konzumní sex, takzvaný mechanický sex. Je to kvůli tomu, aby lidi byli ovladatelně zmanipulovatelní, protože ten, kdo má svobodnou sexualitu a žije ve svobodným orgazmu, to znamená nenuceným orgazmu, je svobodný člověk a nepotřebuje, aby s ním nikdo manipuloval. A to naše lidská společnost nepotřebuje konzumní. Oni chtějí otrůčky. Řeknu to úplně tak, jak to je. Muži totiž... Všichni předkládají, že muži, když mají ejakulaci, takže to je vrchol jejich vlastně potěšení. Ale vy ztrácíte sílu ejakulací. To je pravda, jinak já vtedy protože jsem úplně vyšťavený. Ano, jste úplně vyšťavený, tělo je prázdný a totiž ejakulace je jenom genitální reakce. Je to jenom reflex ve spodní části v oblasti genitálu, když to žena to má úplně jinak. My prožíváme orgazmický stavy, cítíme to celým tělem, proto potřebujeme i půlhodinovou minimálně předehru nebo aspoň měsíc, abyste se nám nějakým způsobem věnovali, aby jsme z toho sexu něco měli. Zkrátka potřebujeme opečovávat tělo na mentální úrovni, na emocionální úrovni, na fyzický úrovni i na spirituální. Pokud to muž nedělá. Moje partnerka. Mm-hmm. Lebo toto mi stále neboj hovorí. Se, já ti doporučím knihy a tak dále. A já to budu nějak budem jiný Kasanova, když přijdem domů po tomto podcaste. A my ženy můžeme mít mnohonásobný orgazmy. To znamená, čím lepší sex my prožíváme, tím víc orgazmu můžeme mít a tu sílu nabíráme. Jsme neukojitelní potom. A toho se muži báli, proto církev zasáhla a když si v 17. 16. století začala ženu degradovat na nízkou úroveň, protože se bála, že žena tou svojí silou, tou energií ovládne muže, protože my máme léčivou sílu a jsme schopní vás zavést energicky přes sexuální energii někam, kam vy vůbec sami nedosáhnete. A proto ženy milujou, proto byla posvátná prostituce, byly chrámy, kde ženy svojí sexuální energií a tělem uctívala muže. A muž má možnost se naučit z tantry, tantrického umění, kultivovat svoji energii z genitálu přes tělo, přes tři části, podbříšek, žebra až do srdce a mít orgazmus. Orgazmus je něco jiného, než mít ejakulaci. Když cítí muž orgazmus, tak je schopný se naladit na vlnu jako žena a mít mnohonásobný orgazmus, potěšení po celém těle, celotělový orgazmus, bez toho, aniž by ejakuloval. To znamená, že tu esenci umíš těma nástrojema, tou technikou stáhnout do svého těla. Nevystříkne to ven, ale dovnitř. A tím nabíráš sílu a jsi schopný se milovat se svojí partnerkou mnoho hodin, jako třeba Sting prezentuje tantrický sex, že je šťastný se svojí. A když umíš tady tu kultivaci s tělem, tak jsi schopný prožívat sexualitu na nekonečně hluboký úrovni a nemáš potřebu měnit partnera. Když provozuješ sex jenom na genitální úrovni, takže muž jenom se soustředí na výkon, na ten cíl, tak ztrácí sílu, je potom tělo frustrovaný, není plný té energie, žena je neuspokojená a vlastně tam vzniká pomalinku a jistě rozpor, až ty lidi se oddělí a jdou od sebe. Jinými slovy, sexualita je o tom, že čím déle ty partneři spolu jsou a čím víc umí kultivovat svoji energii bez ztráty energie, ale naopak navyšují ty vibrace, tím krásnější sex a propojení mají a nemají potom důvod si být nevěrný. A náš konzumní svět nás učí úplně něco jiného a začíná to pornografií. A dá se říct, že to i končí pornografií. Kdežto kultivování sexuální energie
je nekonečný proces léčení. Existuje kniha od Mantakači Sexuální reflexologie, kde máš i vykreslený a popsaný polohy při milování, že si navzájem léčíte orgány. Já si těž urobím knihu s mojimi polohami, mám dvě. A záleží na tom, že treba stredať veľa tých poloh, alebo dokáže práve, človek si to učiť. Práve, že tak, ne, konzumní mechanický sex se učí tak, že máš těch poloh vystřídat co nejvíc a stimulovat hlavně pohlavní orgány a čím víc stimuluješ, tak tím právě začíná to, že poškozuješ, narušuješ tu tkáň a ta tkáň se stává taková jako ošoupanější není citlivá tolik. Takže ten sex, který učím já a mý kolegyně a vůbec tantrický i učení, a nemusí to nemá s náboženstvím vůbec nic společného, to jsou zkrátka techniky a nástroje, co učí třeba i taoismus, ale může se to dát do roviny normální, jako já používám, jo, a nevyznávám žádnou víru, žádný náboženství. Zkrátka, my se máme naučit milování zpomalit. Takže ono to není dobré, když tak pouští do nějak do mechu. No vůbec, aha. To úplně ničíš svoje tělo, to je znásilňování se. Vlastně už jenom to, že když se miluješ s člověkem a myslíš na ten závěr, už předem na ten výkon, tak ničíš celou tu cestu, protože ten orgazmický pravý stav má být neplánovaný. Orgazmus má být neplánovaný, on má přijít sám. A to je právě to osvobozující a léčivý. V momentě, kdy se soustředíme, děláme sex proto, že se soustředíme na výkon a na ten cíl, tak tím maříme úplně. Je to samé jako v životě. Jo? Když si v životě moc myslíš na budoucnost a plánuješ si všechno, tak ti uniká úplně ten přítomný okamžik, ta realita, taková ta skutečná realita, že prožíváš každou minutu ve svém životě, ale vlastně duchem seš úplně někde za 10 let, když si budeš stavět barák. Takže ti úplně unikne ta cesta, kterou k tomu dospíváš, kterou prožíváš, protože nejdůležitější v životě je prožitek. Hluboký prožitek, uvědomění. A sex, který my známe, ten pornografický, je o naprostým nátlaku, zneužívání, ale může to být i příjemný samozřejmě, jo? Mluvíme o těch extrémech. Tak zkrátka je tam široká škála a každý člověk je na jiný energický úrovni a každý si může vybrat podle sebe a podle toho, jakou má taky zátěž, traumatizovaný tělo, netraumatizovaný, předpoklady. Někdo má sadistický sklony, někdo zase nesnáší tady to. Prostě zkrátka každý člověk je tak individuální, hluboká, originální bytost, že je potřeba s tím umět nakládat a pracovat a vytvořit si svůj nějaký koncept. Nedá se to vůbec přepsat do nějakého jednoho konceptu, že se všichni musíme řídit jedným stylem. Vůbec ne. Já jsem si prošla tady tou cestou a moc dobře vím, že ty škály si musí každý určit sám, ale nicméně je toho teďko už plný internet. Všude najdeš zdarma informace. Je spousta krásných knížek, které můžu už tady teďko doporučit. No, my jsme trošku jinak dosť hlboko odbočili o témy od sexuálnej asistencie. Mňa by ešte vieš čo zaujímalo, že tí ľudia, ktorí sú nejakým štýlom proste handicapovaní a takto, sú aj tak, že sú dva páry, že sú páry, že je muž na vozíku, dajme tomu, a žena zdravá a prosia o pomoc, ano. Lebo... Ano, to víš, že jo. Já ti to řeknu, já ti to usnadním, jo. O čem je sexuální asistence? Takže my jsme se v roce 2013-14 jsme začali se školit jako první asistentky, jsme dokonce v Čechách první východoevropský stát, kde vůbec se zavedla sexuální asistence. Přijeli nás školy ze Švýcarska, jeden pán, který přes 50 let, poskytující i pohlavní styk, mimo jiné tantrik a paní úžasná, potom z Francie, jedna sexuoložka, berlíňanka, Nina de Vries, která pracuje výhradně s mentálně znevýhodněnými lidmi. Takže tadyhle ta čtveřice nás přijela školit na nějakých asi 10 dní. Jo? A byl to úžasný školení, kde nám ukazovali fotografie, prostě prošli jsme si hlubokým informativním školením o tom, co vůbec je práce s handicapem, jako co se týče sociálního pracovníka až po sexuální asistenci, jaký mají potřeby, jak, kde jsou rizika, práce s rodiči a tak dále a tak dále. Takže my jsme začali zkrátka pracovat a podmínka je, kdyby někdo chtěl, že jsme museli mít už nějakou zkušenost práci s tělem. Což sexuální pracovnice jsou k tomu, dá se říct, a my jsme byli všechny, nás bylo 5, a my jsme byli všechny bývalí sexuální nebo ještě stálí sexuální pracovnice. Já jsem byla jako bývalá sexuální pracovnice, teda poskytující pohlavní styk. A
Mohli jsme si vybrat, jestli budeme nebo nebudeme poskytovat orální a pohlavní styk. Nicméně jsme to dopadlo tak, že dneska už je třetí výcvik, zrovna akorát se ukončuje třetí výcvik sexuálních asistentů. V roce 2015 se to odstartovalo i mediálně. Spousta lidí samozřejmě dokavať nás neviděla a jenom se o tom mluvilo, tak měla negativní reakci na to. Hlavně bývalý kurvy, už neví, jak by si vydělávali peníze a tady jako to se začneme mrzačit, aby jsme to měli zadarmo, sexy a tak dále. A ono se to vyčistilo, začalo se to mezi těma lidma tak krásně usazovat, tady ta náhlá informace, že existuje takováhle služba, že se ozývali rodiče handicapovaných lidí a začali atakovat ty lidi, kteří vlastně měli ty negativní komentáře, že si vůbec neumí představit asi zřejmě, co to znamená žít s dítětem, který má 15 let a potřebuje sexovat a chce sexovat a nemá jak, nemá s kým. A že tu otázku, takže rodiče volali, byli nadšený, plakalo spousta lidí, byli dojatí z toho, že vůbec se to spustilo. Takže se to zakazuje, lebo například na Slovensku to máme zakazané. Já ti to vysvětlím. To všechno k tomu dozrajeme. A změnilo se to úplně, když jsem já jako první a pořád jsem jedna z mála, jediná teda, která ukazuje obličej a začala jsem osvětlovat já osobně, mediálně, co to teda vlastně je ta práce, co jsem já, čím jsem a to. Možná je taky trošku uklidnilo, že neposkytuju pohlavní a oni orální styk, protože všeobecně lidi, ta sexualita je tak intimní, že lidi dráždí, když se poskytuje sex za peníze. Prostě tam je takovejhle rozpor, protože sexualita je posvátná a prostě výměna sexuality, poskytování sexu za peníze už je něco takového světského, prohnaného, nesprávného. Proto je to u vás na Slovensku takový, stejně jako v Polsku nebo v Rusku, když jsem dělala rozhovor do Ruska přes Skype, tak tam mi říkali, že nám závidí, vlastně i u vás, že si vůbec neumí představit, že by to tam měli otevřít. V Polsku jsme natáčeli, já jsem pro polskou televizi film od Martiny Wojciechowski, úžasný dokument. Je to tím, my totiž v Čechách jsme ateistický hodně. Nejsme postižený náboženstvím. Tolik. A musím říct, že v Česku je výjimečná energie v tom, že my jsme takový freestylisti, moc nedbáme na nějaký, prostě jsme v pohodě s tím, s tou církví a s náboženstvím a všude jinde, kde je velký vliv náboženský a církevní, tak je znát, že ta sexualita je potlačovaná. Že vlastně to je nečistý, nesprávný, jak si cosi. Přitom se jasně, jinak, já to ještě samozřejmě hned řeknu, v momentě, kdy teda jsem se objevila veřejně a viděli, že nejsem žádný monstrum, že normálně to má hlavu a patu, co říkám, že mám za sebou teda nějaký vzdělávací proces, že neposkytuju jako tradiční prostitutka tady asistenci nějakým klientům, takže už to tomu lidi trošku na to začali koukat líp. Teď jsme ve fázi, kdy teda je třetí výcvik, doporučují nás doktoři, sexuologové, psychologové, různý terapeuti, navzájem už se dá říct, že tam je spolupráce. Máme spolupráci s MPSV, což je Ministerstvo sociálních věcí a práce, který dává určitý peníze na to, aby se pořádali kurzy pro sociální pracovníky, aby sociální pracovníci byli takovej předvoj a dokázali už být proškolený na to, jak mluvit o sexualitě se svými klienty, jak je připravit na to, že existuje sexuální asistence, nebo jak, kde vlastně nemusíme zasahovat my a oni si povídají s nimi o sexualitě a potom, kde už oni nemůžou pracovat s tělem, tak nastoupíme my asistenti, protože my podle etického kodexu sociální pracovník podle etického kodexu se nesmí nikoho dotýkat na intimních místech. My můžeme. A jsme k tomu i školení. Řeknu potom rozdíly mezi prostitucí a sexuální asistencí nebo odbornou prací s tělem. A tak já to řeknu rovnou, protože by mi to jinak uniklo. Rozdíl mezi prostitucí a sexuální asistencí nebo odbornou prací s tělem je profesionalita. Jsou tam hranice, jinými slovy, profesionál řídí session, to setkání, jsou tam nastavené hranice, je tam zásada etického kodexu,
to znamená naprosto profesionalita, jako je při jiných ostatních terapiích, kdežto prostituce je o tom, že si svobodně žena poskytuje tělo většinou na úkor své energie, to znamená, že to dělá většinou ze sociálně motivovaných důvodů. Takže potřebuje svobodná mamina peníze, jde, nechce se jí, je stigmatizovaná, dělá to tajně a prodává svoje tělo, aby si přivydělala. Nemá z toho dobrý pocit. Není to prostě profesionální úroveň, odborná, přiznaná, je to něco a taky ten klient si diktuje, co s tou klientkou, co s tou ženou, která poskytuje sex například, chce dělat. Týká se to i mužů, jo? My teďko z Rozkoši bez rizika spolupracujeme i s muži, nebo poskytujeme teda službu i mužům. Takže tam se to přesně ukazuje, kde teda je profesionalita a kde to je jenom nějakým jiným způsobem motivovaný prodej svýho těla. Existuju já. Už to mám tak, že jsem právě založila i tu první českou školu umění prostituce. To jsem o tebe čítal. Ano. A to ako, jak tě napadlo založit takovou školu? Alebo že čo se tam vyučuje na té škole? Mm-hmm. Zvládol by som to a já? Zvládnul. Hej, takže nejde tam skok do výšky ani do výšky. Tělocvik mohl by tam být, je tam něco takového podobného. No, tak první česká škola umění prostituce je, musím říct sama za sebe, velmi odvážný název. I s právničkou jsem to konzultovala. Dost je to odvážné, lebo já jsem ano, to napadla, a je to záměrně. Je to záměrně. Dala, sexuální priemyslovka, bylo by to také? Je to záměrně. Hej. Já, když jsem nastoupila do Rozkoše bez rizika, což je teda organizace, o které se bavíme, s kterou spolupracuju, kde teda, která se věnuje lidem pracujícím v sex biznisu, tak Hanka Malinová kdysi dávno mi říkala, že měla zájem takovouhle školu, ale že už na to nemá kapacitu založit, protože existují takové školy prostituce ve Španělsku, myslím, že je v Rusku. Ale nejsem si teď jistá, jestli v tom Rusku, ale ve Španělsku určitě. A já jsem k tomu dozrála v momentě, kdy mě kontaktovalo spousta sexuálních i pracovnic, mužů i žen, s tím, jestli bych jim poradila, že jsou třeba rozhodnutí, že chtějí vstoupit do sex biznisu, nebo z něho chtějí vystoupit a neví, co dělat, anebo jak si zlepšit tu kvalitu té práce. A ono se to vlastně díky těm mým zkušenostem a vším možným dohromady tak se sumírovalo, že já jsem postupně k tomu dozrála. Název jsem dala záměrně prostě zkrátka. Prostituce je totiž archetyp ženy. My máme v sobě archetypy, jako vy muži, tak my ženy taky máme v sobě, my jsme složený z různých archetypů, typu matka, milenka, herečka, kouzelnice, čarodejnice, kněžka lásky, jinými slovy prostitutka. A tady ty všechny archetypy ta žena v sobě má rozvíjet a má je mít přiznaný, to znamená i tu prostitutku, jo? Protože nesexuální žena není ve vztahu úplně šťastná, stejně tak jako její partner. Vy muži máte zase krále, bojovníka, mága, da. A my si máme tady archetypy v sobě pěstovat, najít rovnováhu a harmonii. Takže ta prostituce je tam záměrně, protože je tam, zkrátka prostituce byla, je a bude od světský prostituce až po posvátnou. Ta posvátná je z hluboký historie, kdy bohyně, jako byla Ištvar, Afrodite, poskytovali sexuální služby na úplně samozřejmě jiný úrovni. Jo. To se dávali majetky, statky, byly uctívaný jako panovník, uctívali se i bohové, jo. Uctívala se celá ženská energie a postupně to přecházelo na nižší úroveň, až se díky náboženstvím úplně zatrhla ta síla a uctívání ženské energie a vzniklo toho to, co tady je, že se nám předkládá pornografie a tak dále. Jo. To bychom mohli mluvit o tom hodiny a hodiny. Takže já jsem to záměrně vybrala, tadyhle ten nadpis toho, nikde to nepropaguju, nikde o tom normálně nemluvím, protože není důvod. Oni, ty lidi, kterých se to týká a chtějí mě navštívit, tak mě navštíví. Já tam nemám, mě se třeba ptali, jaký tam mám předměty, to vůbec tak to neřeším. Jo. Já s tím člověkem pracuju, mohla bych dělat školení pro hodně lidí, ale já ráda pracuju individuálně s každým člověkem jednotlivě, aby jsme se dostali do hloubky, abych mu mohla pomoct na nějakou, se dostat na nějakou úroveň, kam potřebuje ten člověk. Já bych se na nějakou úroveň dostal. To záleží. To záleží. Kam by si chtěl, co by si chtěl. By se mohl být sexuální asistenta, myslíš? Asi ne, že? Můžeš být cokoliv, co si představíš a chceš. A ale k čemu máš dispozice. Velmi pěkně rozpráváš. A mě ještě jinak zaujíma, že zdraví chlapi, a většinou to budem to hovoriť na chlapov, lebo však já jsem teda chlap, jak hora, ale zdraví chlapi mají prostě možnost ísť do hociakých verejných domov, aj na Slovensku, aj v Čechách, aj celkovo hoci, kde prostě môžu tam ísť, môžu si po robote zaskotačiť, keď chcú a zaplatia si za to a je to v poriadku.
nikto to neodsudzuje v podstate a sú tam billboardy a je to všetko v pohode a nikto to nerieši. Mm-hmm. Ale ako náhle o túto službu požiadal, ja neviem, nejaký handicapovaný človek, hneď to bolo odsudzované. Protože lidi odsuzují kdeco. My se máme jako společnost lidská naučit konečně hlavně neodsuzovat, zaměřit se na sebe a dělat to, co prospívá mně, dát se úplně dokupy, být šťastným člověkem a pak teprve se ohlížet, co se děje okolo. Pokud se díváme okolo, co se děje, všechno kritizujeme a hodnotíme, tak to jenom znamená, podotýkám, skutečně znamená, pokud řešíme druhýho člověka a ne sami sebe, že nejsme vyrovnaní. Ježiš, to si tak pekne povedala, to je velká pravda podle mě. Aha, to je. A je to skutečně tak. Takže kdo řeší druhýho člověka a ještě má nějaký špatný názory na cokoliv, tak vlastně přiznává, že sám se sebou není spokojen. Lebo já nechápem to, že já kdybych byl zdravý, jakože zdravý jsem asi, ale kdyby jsem nebyl handicapovaný a vidím někde v novinách nápis, že vozičkáři chcou, alebo handicapovaní chcou mít sexuální asistenci, ani by vám nenapadlo to riešiť. Čiže ten človek je svojím spôsobom nejak postihnutý už vo svojom živote. Stal sa mu nejaký úraz, nehoda, zlý osud a proste veď chce si iba zlepšiť život a myslím si, že by to bolo úplne v pohode a adekvátne a nemalo by z toho sa robiť žiadne také halo. Všechno, co se děje v našem světě, je v pořádku. Je potřeba, aby jsme se naučili přijmout ten fakt, že existuje zlo stejně jako dobro, jako je černá a bílá, jako je plus a mínus. To je klasická fyzika, kterou jsme se učili na základní škole. Ještě bychom se na té základce mohli učit psychologii, sociologii, finančnictví, finanční gramotnost a byli bychom vlastně úplně spokojení. A sexuologii bychom se tam měli už učit, protože my už přes sexuální asistenci a přes naše všechny vzdělávací programy víme, že sexualita u dětí se rozvojí. Dokonce, já ti to řeknu, jak to funguje, jo? Chlapečci v prenatálu, už ve třetím měsíci v těhotenství, co je žena a má malinký plod mužský v těle, tříměsíční, tak ten plod je schopen mít erekci. To je miminko veliký třeba 3 cm, 4 cm. Už má vtedy až schopnost erekci. Ano. Sexuální energie je energie. Aha. Jo, s tou nemůžeš manipulovat. My máme tendenci manipulovat svojí myslí ze sexuální energií. Ale to je blbost, protože dítě, ona je daná. To je z čeho žiješ, to je jako dech. Sexuální energie je tvůj dech. Takže ten plod, který rozvíjí potom prstíky a začíná zívat už prenatálu, má už stopořený penísek. Může mít. A není to z toho, že by byl stimulovaný nebo se díval na porno, nebo toho sledovala jeho matka. Ale co ten plod cítí. A mohlo by to něco spravit, jinak by jeho matka sledovala porno s tím plodom. Co ale cítí ten plod cítí úplně všechno, co cítí oba dva rodiče. Dokonce ten plod, když vznikal a tam v jakém rozpoložení energickým a psychickým byla ta matka a ten otec, tak takovýhle limbický otisk my máme na sobě. To znamená, že jestli ta matka byla znásilněná, týraná a nakopaná do břicha, tak to dítě to cítí a s tím se narodí. S tím traumatem. Tak moje máma musela porno pozerat potom často, lebo mě hned porno napadlo. Ale porno není špatný. Že není. Jo, ono je akorát, pornem se dokonce dá léčit. Ono nám v podstatě pomohlo, jo. To, že se otevřelo, že se otevřela veřejně sexualita, všude je roztaženo, všude jsou nahatý ženský, všude si můžeš cokoliv, kdykoliv, jakkoliv prolustrovat, tak se otupuje mysl a Osho, úplně úžasný člověk tady na to, co se týče filozofie sexuality, tak to předkládá naprosto jasně. Já jsem tím živej důkazem, že jsem si to takhle si prožila. Když si splníš svoje touhy a splníš si a naplníš si svoje představy ve svém životě, tak se stáváš šťastným člověkem a nepotřebuješ už vyživovat dál. Zkrátka jinými slovy, co je zakázaný, tak to tě ještě víc dráždí a to tělo to potřebuje. Takže jestli si někdo potřebuje prochlastat svým životem a pak si něco uvědomit, nebo někdo potřebuje přijít o celý svůj majetek, aby něco pochopil, nebo někdo se potřebuje prosexovat, tak je to všechno v pořádku, pokud neubližuješ druhýmu člověku. Pokud do toho zatahuješ druhýho člověka a způsobuješ na něm jakýmkoliv způsobem fyzickým nebo mentálním násilí, obtěžuješ ho, tak to je nevhodný chování. Ale jestli si ty nakládáš se svým tělem tak, že potřebuješ sledovat porno od rána do večera a buď to u toho děláš dechací cviky a kultivuješ svoji energii pro to, aby si prožíval orgazmický stavy, ne aby si ejakulací ztrácil energii a tím si vlastně vytvářel pomalu a lehce a nenápadně impotenci, protože čím víc si ho honíš bez dýchání a bez potřebných cviků, tak
tu kůži otupuješ a tu energii taky a stáváš se impotentní. Proto chlapi jsou po 50 impotentní. My čím jsme starší, tím dokážeme být sexuálnější. Čím jsme starší, tím můžeme být moudřejší a hlubší a mít krásnější a nádhernější zážitky, ale naše společnost nás učí nemít ty zážitky, být závislí na doktorech, na prášcích, být impotentními, být psychicky labilními, protože to prostě potřebujou pro peníze. To je pravda. Ale teraz ja späť k tomu pornu. Takže keď pozerám porno, mám pri tom robiť dýchacie cvičenia? Áno, ja ti doporučím potom, nebo ne, ja ti doporučím, ja ti to řeknu rovnou. Podívej ano, se na knížky Cesta pravého muže od Davida Dady. David Dada, úžasný člověk, který si prožil cestu transformace. Cesta pravého muže, cesta nespoutané ženy. Potom knížky od Mantakači. Mantakči má úžasné knihy. Multiorgazmický muž, další kniha. Multiorgazmická žena, další kniha. Partneři Multiple Orgasmus. Tam všude se dočteš, jak má vypadat cesta pravého muže, jak má vypadat cesta nespoutané ženy ke svobodě, láskyplnému životu, harmonickému partnerství a jak máš pracovat se svojí sexualitou, kde máš všechny nástroje. Jsou základní knihy, které já jsem za těch mraky knih, co jsem pročetla, tak jsou skutečně nejefektivnější. To ostatní je nástavba. Když umíš zacházet se svým tělem, umíš zacházet se svým nitrem, tak v podstatě si vytváříš krásný svět a vytváříš a vysíláš takovou energii, že seš spokojený a to je účel našeho života. Ja odpadnem. Ale ja si to neviem predstaviť, že normálne, že sledujem niečo v telke, vzrušuje ma to, v podstate to každého vzrušuje, si myslím, že keď je zdravý človek, tak by to malo vzrušovať, ale nechytím sa svojho penisu, ale budem iba dýchať. Mhm. A môže ma to dovesť do nejakého stavu, ktorý mi spôsobí môjmu telu dobrý pocit ano. Vo mne. Hej? Ano, to je, protože sexualita není totiž jenom o pornu a o nějakým šukání, nebo se tomu říká píchání, to je úplně strašný název, je někoho prostě úplně. Sexuální energie se prožívá na všech úrovních, protože sexuální energie je totiž nejenom v našem těle, ale ona je i mimo naše tělo. Prakticky je všude. Je v rostlinách, ve zvířatech, v nás, ve všem je sexualita. Protože sexuální energie, jak jsem říkala, je nejsilnější energie v těle. To znamená, že ona vysílá nejsilnější vibrace. A v těch vibracích my žijeme. Proto se sexualita vkládá do reklam, do televize, aby se sexualitou, kde se zneužívá žena, prodává se její tělo, hromadně manipulovalo. My se máme naučit nemanipulovat sami se sebou a potom nebudeme manipulovat se svým okolím. Začíná to a je potřeba, aby jsme kultivovali 4 úrovně pro sexuální zdravou energii. Mentální úroveň. Co přijímáš svojí myslí? Používáš oči a očima přijímáš a slyšíš ušima, dýcháš nosem, přijímáš určitý vibrace a informace do svý hlavy. Takže ta mentální úroveň je velmi silná, je to i ego nejsilnější, ona velmi ovládá, dokáže ovládat až převládat naše tělo. Dokonce tak, že i potlačuje sexualitu. I když ta sexuální energie se tam vzpouzí a je silnější, ale ta manipulace tou myslí je velmi, velmi rázná. Druhá úroveň je emocionální, to je srdce. Musíš umět chápat a cítit svoje srdce tak, aby si svojí myslí ho jenom pozoroval a ten dech byl silnější a ta práce s tím srdcem než tvoje mysl. Tím se dostáváš do svého těla. Třetí úroveň je fyzická úroveň. Vnímáš svoje tělo, pečuješ o něj, dáváš do něj taky jídlo, který ho neotravuje, ale vyživuje. Když budu kouřit a pít bez smyslu, tak se destruktivně ničím, ale můžu taky kouřit a pít, jako jsem to zkoušela já, meditativně. To znamená, že se čistíš a zbavuješ se, jako indiáni vykuřovali nějakých starých vzorců nebo traumat a tak dále. To všechno jde, jo. My můžeme v podstatě meditovat úplně se vším. Můžeš cvičit, anebo se zahrnuješ svoje tělo jídlem, který tě naprosto totálně systematicky ničí, až umřeš v bolesti. A spirituální úroveň je úroveň, když roztáhneš ruce, tak přesně taková lens šířka je místo, který je energeticky tvoje, intimní zóna a kdokoliv do ní vstupuje, tak vstupuje už do tvýho prostoru. Pokud do něho někdo vzniká ještě násilím, tak je to ještě silnější a nemluvím o tom, když ti někdo penetruje, vchází do tvýho prostoru. Když ty lidi jsou v neharmonii, to znamená, že žena, která je
v chaosu nemá úplně šťastný život a propojí se s mužem, který je takový v chaosu, tak vzniká dvojnásobný chaos a ty lidi se navzájem propojí a jsou z nich dva velký chaosy. Ty přebereš vzorce, muž přebere vzorce vodní chování, řeší tam svoji matku, žena zase řeší přes něho svýho otce. Mužskou a ženskou energii tam navzájem ty lidi si tam zrcadlí a zápasí pod Prahově se svými rodiči a čím traumatizovanější měli dětství, tím větší se tam dějou procesy. A cesta osvobození je, že si začneš uvědomovat skutečně, co v tobě vevnitř je, komu ubližuješ, proč ubližuješ sobě a začít se léčit. No a dostává, a to je vlastně celý proces celého učení. Duchovní cesta je jenom o tom, že se dostáváš sám k sobě, že začínáš sám sobě rozumět, čemu rozumíme, to dokážeme opustit a máme se rádi, ne egoisticky, že se nadkruzuju u zrcadla, ale že si vážím sama sebe. A tím si vážím celého života, pak si můžeš vážit i partnerství a ten partner si, lidi ti to zrcadlí a váží si tebe. To se máme jako lidi naučit. Jedině tady to. Bejt sami v těle, pochopit svoji sexualitu, nikomu neškodit. A právě zajímavé je to, že to zlo, který se tady potlačuje, kritizuje, hodnotí, všechno je zlé, všechno je špatně, je pro nás velmi důležitý, protože zlo je pro nás důležitý, aby jsme se stali lepšími a zrcadlí nám, kde děláme chyby, kde se můžeme stát lepšími, kde jak se můžeme dostat ještě víc sami k sobě. To je prostě strašně moc úžasných témat, který se dají probírat. Podstata toho je, že pokud bychom se tady ty věci učili už na základce, tak vůbec nežijeme takový život, jaký žijeme, ale jsme šťastní. Jak jsem se doma s rodičmi rozprával o hocičom, tak vždycky jsme se rozprávali aj na tému sexualita a nebolo to nikdy nějaké tabu. A myslím si, že to je velká výhoda, čo se týká, že nebol, aj keď som ochrnul, keď sa mi stal úraz, tak prvé, čo bolo, som sa pýtal doktora. A budem ešte niekedy slúžiť? A mama pri tom bola a nerobil som z toho žiadnu nejakú vedu, že by som sa hanbil pred mamou. Vieš, čo mňa by zaujímalo? Ja som raz rozprával s mojou partnerkou a niečo sme sa bavili a sama pýtala, že čo chcem na narodeniny. A ja zo strany som povedal, že tantrickú masáž. Je tantrická masáž podvod, keď ide jeden z páru na tantrickú masáž? Je to zahneje človek tej partnerke alebo partnerovi tá žena, keď ide? Alebo je to úplne normálna bežná vec a chce prísť na nejaké iné myšlenky a chce niečo nové vyskúšať? To je záleží, jak to vezmeš, protože už to, jak to pokládáš, tu otázku, je vlastně naprosto nesmyslný, protože jsou páry, kteří můžou jít na tantrickou masáž, mají z toho radost. Nicméně tantrickou masáž by si ty lidi měli prožívat sami navzájem, především spolu. Takže protože, je blbost, aby šel jeden z párů iba na tantrickou masáž? Víš co? Posvátnost partnerství je, že ty lidi sdílejí spolu tu intimní spirituální zónu. Jo, na roztáhnutí rukou, kdo se ke mně přiblíží, to je můj intimní, koho já spustím dovnitř, do svojí vagíny, jony, se tomu říká potantricky, kdo mě vstupuje, to je můj intimní partner. Pokud tam pouštíš kohokoliv jinýho, znamená to, že se mícháš energií s druhým člověkem, s jiným člověkem. A ty vibrace s váma zamíchaj. Takže když pošleš svoji partnerku nebo půjdeš sám na tantrickou masáž a bude se ti to s tou tantričkou líbit, a je jedno, jak to dopadne, bez nebo ps, to je jedno, tak vlastně okrádáš toho svýho posvátného partnera, ke kterému ty máš nejblíž v intimitě, o ten zážitek, ty to máš prožívat s ním. No to se pýtám, takže je lepší, keď pár se zhodně a půjdu spolu na tantrickou masáž. Ale někdy je to důležitý a těm lidem to právě, to je, ono je všechno v pořádku, takže když se ty lidi dohodnou a potřebují to takhle zažít, já když jsem navštěvovala tantrický kurzy, tak tam byly úžasné procesy mezi párama, protože buď se rozešli, anebo to tam úplně obohatilo a naprosto obnovilo jejich vztah, třeba oni byli spolu už 20 let a tam se do sebe znova zamilovali. Jo, protože tam najednou vzniknul úplně jiný stav, anebo naopak ona zjistila, že on moc kouká po mladých holkách a ona pro něj není důležitá, že jí celou dobu lhal a že žije v neautentickém vztahu a rozešli se po tom tantrickém semináři. Takže to je právě to, že si můžeme dovolovat cokoliv, jakkoliv, umění je s tím umět pracovat. To je ta podstata. Nemůžeš si zakazovat něco prožívat. Prožívejte všechno, prožíváme. Čím víc toho prožijeme, tím lepší. Ale vědomě k růstu, ale ne
degradaci, nebo k frustraci, nebo k nějakým deprosoidním stavům, nevracet se zpátky, ale růst. To je kultivace. Jinými slovy, tantrická cesta, nebo duchovní cesta, nebo jakákoliv jiná cesta růstu, je kultivace. A kultivace znamená povznášet se, mít nadhled, dostávat se do harmonie, do fyzické, psychické pohody, abych necítil v těle tlaky, ale cítil jsem štěstí. Dobře, bylo mi dobře. Ty jsi strašně kludná osoba, těba se strašně dobře počuva. No tak jsem na tom 10 let makala, stálo mě to strašně moc peněz. Hej, já jsem extrémně taká povaha, že výbušná, som nervózny, neviem, ja sa neviem dostať do takého kľúdu, že by som napríklad pozeral porno a dýchal a myslel iba na dýchanie, ja to nedokážem. Ja som bol, skúšal som jogu raz v živote a to bolo hrozné. Ja som to proste nedal. Ja som taký dosť taký... Nebudu ťa teďko terapeutovať, to by bolo zase do dalších hodinu. Ja možno sa ti niekedy ozvem a urobíš mi terapiu. Ale ešte jedna vec, že ja som raz robil taký sociálny experiment a ja som si urobil z toho srandu a spravil som, že dobre, urobím sociálny experiment a budem volať na proste inzeráty sexuálne, dievčatám, ktoré poskytujú sexuálnu, ne asistenciu, ale proste normálne, že... Sexuálne služby. Sexuálne služby, áno. A že im budem volať a vždycky som povedal, že ahoj, že som na vozíku a mal by som záujem o sex. Ahoj, som na vozíku. Oni z toho majú strach. 10 ľudí, 10 babám som zavolal a 9 ma vyplo hneď. A oni sa nebavili a jedna, neviem, ktorá to bola presne v strede alebo na konci, a jedna normálne povedala, že áno, nemá s tým problém, ale je to na prvom poschodí. Tak tady si řekl krásne hned ukázku typického příkladu profesionálneho, neprofesionálneho prístupu, že ty, ktorí položili ten telefon, k tomu mají svůj většinou osobní důvod a to znamená, že by to nezvládli psychicky. Hej. No a lítost, soucit, přehnaný, prostě by je to bolelo, báli by se s vámi pracovat. To je prostě, proč vznikla sexuální asistence, kde žena, která je sexuální asistentka, je profesionálka, ta ti telefon nepoloží, ta s tebou diskutuje a vytváří už podmínky pro to, aby ti pomohla. A to by bylo velmi dobré, kdyby se to zavedlo aj na Slovensku. Už se to zavádí, můžu tě uklidnit, k tomu jsme se ještě nedostali. Freya.life.cz je organizace, která Lucie Šídová a Petra Hamerníková jsou ženy, které dříve pracovaly v organizaci Rozkoš bez rizika, kde se zavedla tenkrát v tom roce 2013, jsme se bavili na té sexuální konferenci o násilí na sexuálních pracovnicích, kde jsme se poprvé dozvěděli o sexuální asistenci pro znevýhodněný lidi, tenkrát handicapovaný teda, tak je to tak pohltilo to téma, bylo takový zájem o to, že museli odejít z Rozkoše a založit to teda a dělat to samostatně. Takže Freya.life je organizace, která to dělá. Obě dvě holky už se rozrostly. Teď, jak říkám, probíhá třetí výcvik sexuální asistence. Dělali jsme rozhovory, natáčeli jsme film s Dagmar Smržovou. Miluj mě, jestli to dokážeš. Dagmar Smržová, výborná režisérka, která natáčí 13. komnaty u nás s významnými lidmi, natočila druhý díl, který se jmenuje Navazující na sebe. Teď si nespomenu. Zkrátka si to můžete vygooglit. O sexuální asistenci už jsou dva filmy. Jeden se premiéroval před měsícem. Miluji mě, jestli to dokážeš, a ten druhý teďko nevím, ten je pro ženy zase pro změnu. A holky už školí tady na Slovensku někoho a já jsem doporučila dvě sexuální asistentky, které se momentálně školí a jsou to Slovenky. A jedna žije v Bratislavě, druhá v Piešťanech. Rozhodují se, jestli budou veřejně ukazovat svůj obličej nebo ne, ale nicméně sexuální asistence už tady je. Takže pre Slováko máme super správu. Jasne. Lebo ja som počul, že ešte to nejak není zavedené. Že ne, oficiálne ste v procesu, ako my, no, hej. Pomalinku školí se, viem, že tady holky dělali školení a práve každý, kdo má zájem o sexuální asistenci, ať to sú rodiče, nebo samotní klienti, ženy, muži, protože máme i sexuální asistenty pro znevýhodněné ženy, mimo jiné, každá druhá, ne-li každá žena, která je znevýhodněná, byla zneužitá, takže tam je to daleko citlivější a náročnější vybírat sexuálního asistenta, musí splňovat extrémně náročný předpoklady, to znamená, že musí mít naprosto jasně zpracovanou sexualitu, aby nezneužíval dál ty ženy pro službu, ale pomohl.
Takže u nás to je na dobrej ceste. Jo. Takisto ako troška sa búrajú bez bariéry, tak ano. Sa búra aj presud okolo sexuálnej asistencii. Čo som veľmi rád, strašne dobre som s tebou rozpráva. A inak ja si myslím, že keby sme mali s tebou tému iba tantra, tak by sme vedeli hodinu rozprávať. No, môžeme. Keby bola téma anální mapování, tak by sme vedeli hodinu rozprávať. Asi si ešte niekedy zavolám. Jo, môžeme delať díly. Každopádne dám ti takých pár rýchlych otázok a ty mi odpovieš. Iba jednu, jedno slovo, ktoré sa ti viacej hodí. Bude to rýchle, stručné. Sex alebo masáž? Masáž? Ne. Ty bláho. Sex. Dobré. Tenis alebo malovanie? Malovanie. Janko Ledecký alebo Vašo Patejdl? Čekaj, Janko Ledecký nebo Vašo Patejdl? Vašo Patejdl. Pivo alebo slivovica? Tyjo, ty mi dáváš otázky, protože já jsem velmi hluboká, široká, takže do mě se vejde všechno. Slivovice. Slivovice, dobré. Párok alebo croissant? Párek nebo klobása? Croissant. Croissant. Dobré, a posledná. Broskyňa alebo okurka? Broskev. Ďakujem ti veľmi. A normálne, v jakým ja som stavu, jo? Jak som řekla tu slivovici, pretože moji rodiče sú z Moravy, jo? Pochází z Moravy, tak som úplne, mne napadlo, jak mi je líto teďko, že som neřekla pivo, kde ja ako, pretože ja normálne alkohol už nepiju, takže ako ale asi... Ale ani kombinácia pivo a slivovice. Hele, a to je práve ono. Jo, ja už som na takový úrovni, že pro mne není černá a bílá, pro mne už je všechno. Takže rozhodovať sa ano nebo ne. Ja som to všimol, hej. Zbytečný. Takže mňa celkovo zaujíma to, ešte raz sa k tomu vrátim, porno a ja ako dýcham. Takže nebudem pri tom honiť, ale budem pri tom dýchať. Nebudem v tureckom sede. Jo. Ako sa to robí? Za tvoju odvahu, že si mne pozval a že to je úplne tady mega super a hezky ste sa o mne postarali, tak ti dám dárek a řeknu ti a i ostatním, jo, pretože to je dôležitý, jak máte dýchat se svýma telama, když budete koukat na porno, masturbovat, milovat se, vidět krásnou ženskou na ulici, prožívat stres, smutek, všechno, zkrátka všechno, co do vašeho těla vstupuje, očima, čímkoliv dotykem, dejchejte se třema částma těla a to je podbřišek, žebra a srdce. Takže nemám robiť, keď vidím peknú ženu na ulici, že tiebe. Ne, dejchej. Dýchať. Ale počkej, to sme ešte neto. Aha. Před spaním, se chytněte za srdce, udělej to teďko. Chytni se za srdce. Ty ruky, co jsou, to jsou také... Jo. Já tam nosu držím plúče. Ty taky. Chytněte se za srdce, zavřete si oči a dejchejte tak, aby se vám ty srdce nadzvedávaly. A vnímejte, aby se vám ale nepohybovalo srdce, teda podbříšek a žebra. Jo, nadechujete se do srdce, jenom do té horní části, kde jsou prsa. Já už mám, víte, jaké mám nervy. Ale to nové cítím. Uděláte to 5krát. Vědomně si uvědomujete, jak pracujete s horní částí těla. To znamená, že vaše srdce vás ten moment cítí, vnímá a jste na společný úrovni. Zkrátka jste společní, jo? Dáváte tomu srdci teďko život. Druhá část, a to uděláte 5krát před spaním. Druhá část, že se chytnete, položíte ruce na žebra. Udělejte to. S nádechem se otevíraj. Hluboký nádech. A s výdechem se úplně sevřou a úplně sevřou dovnitř. Tímto pohybem masírujete a objímáte svoje tělo zevnitř, masírujete svoje orgány. Velice se bude stres, když cítíme, tak tam vzniká napětí a když ty, hlavně chlapi mají ty žebra úplně takový vyhředlý a nehejbou se vůbec, takže když s ně zavíráte, tak je zavíráte a otevíráte jako okno nebo jako křídla s nima hejbete. Tím dáváte život a otevíráte cestu svý energii ze spoda anebo v nervovém systému, pohybujete se svým tělem a dáváte mu najevo, že ho vnímáte. A třetí, podbřišek. Vyfukujete, nadechnete se, že nafouknete břicho, tak se nadechnete a vyfouknete, že ho úplně vtáhnete dovnitř. A můžete to dělat v obráceně. První nádech, to je z taoismu, že zatáhnete břicho a jakoby ten dech se úplně vyšpulí přes ty žebra nahoru do hrudníku, do toho teda do těch prsou. Porad ma chytilo šťáně z toho. Jo. A tím masírujete, chlapi masírujou prostatu, ženský, naše pohlavní orgány se tím masírujou, taky to uděláte 5krát. Kdo umí každou tu část zvlášť
s ní hejbat, umí zacházet se svojí energií a se svýma emocema, se vším vším, se svým stresem. A potom se nadechujete dohromady pětkrát, že nadechujete se pod břišek, žebra, srdce, nahoru nádech a výdech zpátky. Srdce, žebra, břicho. Taky pětkrát. Potom se nadechnete třikrát po sobě a na poslední nádech nevydechujete a zatnete svaly v celém těle. Ruce do pěstí, nohy úplně narovnat, prostě celé tělo je v křeči a pak pomaličku, až když už nemůžete, tak vydechnete pomalinku spod bříšku. Když budeš masturbovat u porna, ano, tak se budeš držet za podbříšek a žebro, anebo můžeš za penis, za penis a srdce. Jo, masturbuješ a držíš se za srdce a budeš takhle používat, hlavně budeš mít aktivní to břicho, to tělo teda celý, ty tři části. Takže pravá ruka na srdci. Nádech a výdech. Láva honím. Nádech a výdech, protože když honíš, tak honíš na prázdno, ale když u toho dejcháš, tak se ta energie dostává do tvýho těla. To znamená, že tam zůstává v tom těle nějaká vibrace a tím pádem tou energií sexuální, kterou ty vytváříš tím honěním, zůstává a léčí tvoje orgány. Si nevíš představit, co mě teda zrobilo. Já když pracuji s klientama, tak se jim narovnávají prsty, které mají spastický, zkroucený. Já mám extrémně spastické, lenže já mám, normálně ma chytilo namočeně na šupu. Ty, jak jsi povedala, že stáhni brucho, nevím, stáhnout brucho, já bych učil stáhnout. Kokos normálně, mrávenčeně, extrémně a pálení, ano, ale strašné. Tadyhle s tím různým, ty techniky a nástroje, co znám, se dostává potom tělo, ta energie se dostává do nehybných třeba prstů u těch handicapovaných lidí a do nohou, prokrvuje se to tím pádem, to tělo, a ta energie začíná léčit to tělo zevnitř. To je moje práce. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja, som rád, že si sem prišla a verím tomu, že sa ešte stretneme a určite sa ešte porozprávame. Ahoj, majte sa pekne, čaute a tebe ešte sexu zdar, ahoj. Sexu zdar, presne. A honte a dýchajte. Ne, nehoňte, masírujte. Masírujte. Tento podcast ti priniesol Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku.